Dámy a pánové, vítám vás u mé první recenze na tanky ve hře World of Tanks Blitz. Jako první tank v této sérii recenzí vezmeme jeden z mých nejoblíbenějších tanků, Panzer IIe. Při pohledu na tento tank si každý řekne, to bude něco pomalého, ale možná něco s trochu pancířem. A máte pravdu, protože tento tank má 80 mm zepředu na věži a na korbě. 50 mm ze všech stran, kromě z boku na korbě, kde je pár weak spotů. Dřívější model tohoto tanku měl neskutečně slabý kanon, myslím si, že s penetrací okolo 20 mm, což znamenalo, že s tímto se nedokázali probít ani BT-7 zadu. Nedávno tento tank však zlepšili mu penetraci, ale zhoršili pancíř z boku korby z původních 50 mm na pouhých 40 mm. Avšak k pancíři se řekneme více v programu Armor Inspector. Teďkon to nejdůležitější, co je na tomto tanku tak speciální. Na tomto tanku je speciální to, že jak dříve byl to jeden z nejhorších tanků, tak na něm stačilo nahrát jenom třeba 400 poškození a dostali jste mistrovský odznak první třídy. Když jste dali 600 poškození a alespoň 2 kily, tak jste dostali mistrovský odznak hrdina. Což znamenalo, že tento tank hrál spoustu Seal Clubberů. Pro ty, co neví, co znamená Seal Clubber, tak to jest člověk, který hraje nízké týry tanků z důvodu zlepšení svých statů. Tak, a teď se přesuneme do Armor Inspector. Tak, jak můžete vidět, u tohoto tanku VGčko opravdu nešetřilo na pancíři. Zde máte až 80 mm zepředu pancíře a dokonce i 130 až 150. Slabinou je věžička nahoře, která je ale tak malinká, že se do ní skoro nikdo netrefí. Další slabinou je pouhých 50 mm pancéřování vedle mantletu, ale to je pořád takové menší slabý místo. Z boku už je to opoznání horší. Tam máte rovnou dvě slabá místa. Celý bok korby, který je jenom pouhých 40 mm pancéřování tlustý. Což znamená, že každý týpek, co si tam nabije APC a munici, je to jednoduše schopný prorazit. A pouhých 25 mm na těchto poklopech z boku, což je opravdu slabé, ale jsou to malé derče, takže je tam malá pravděpodobnost, že to někdo trefí. A zezadu je ze všech stran 50 mm pancéřování, což znamená, že tam taky není vůbec žádný slabý pancéřování. Pak občas menší slabinou je to, že když jedete z kopce, tak se vám odkrývá tady ta část, kde pak vzniká celkem slabý pancéřování. Předností tohoto tanku je také sklápění kanónu. Až 10 stupňů sklápění a 20 stupňů náměr, což znamená, že nějaký ten náměr či sklápění vám tu určitě nebude chybět. V situaci, kdy dochází přestřelce přes kopce, je tento tank velice dobrý. Nakonec bych chtěl ukázat krátký záznam z bitvy, s kterým mám nádherné výsledky. Jak můžete vidět, zůstali jsme 2 proti přesile 3, avšak za Stuarta hraje nějaký retard, který tam jel proti přesile a brzy zemřel. V této části mě vyzývá full HPčkový 14 TP na duel, avšak můj pancíř a můj suprový dílo, proti mému supravému dílo a proti mému supravému pancíři, 14 TP nemá sebe menší šanci. Z druhé strany najíždí BT-7 a druhý 14 TP, aby mě zničili. BT-7 má velice málo HPček a proto je zničen jediným zásobníkem. Takže teď už jsem zbyl já, jeden proti jednomu. 14 TP nemá sebe menší šanci, protože je to srágora s malou penetrací. Zepředu mě nemá šanci probít a proto se rozhodl mě nějak oběct. Tady vidíte, jak ta penetrace je velice silná. Už máme 1300 poškození. A 14 TPčku nezbývá skoro žádné HPčko. A co se to děje? 14 TP prohrál, což znamená, že Panzer IIe vyhrál proti přesile 3. A tím jsme získali Kolbanovu medaili, velkou ráži, válečník a M-ko.